Dobrý den. V další části si něco řekneme o pohledu do optického zaměřovače. Takže zásada je mít pažbu, vymezení vložek tak, aby vzdálenost oka od okuláru byla taková, že obraz musí být v celém průměru toho okuláru. Vzdálenost nesmí být ani malá, ani příliš velká, což způsobuje takzvané stíny a to má za následek nepřesnost zamíření. Takže Tonda má ideální délku pažby a vzdálenost oka od okuláru musí být taková, že musí vidět ostře celý reliéf v tom okuláru. Vidíš? Vidím. Tak. Takže toto je vzdálenost toho oka od toho okuláru. Nicméně při tom tréninku, než ten začátečník vystřelí, tohleto by si měl neustále kontrolovat. Při zaujetí té střelecké pozice, tak ten střelec to bude dělat automaticky. Co se týká nastavení optických vlastností, než přistoupíme k ostatním věcem, to znamená k nastavení balistických točítek výškového a stranového, střelec si musí nejdříve nastavit paralaxu. To znamená, střílíme na 100 metrů, a točítkem paralaxí si nastavíme vzdálenost 100 metrů. Spousta výrobců na točítku paralaxí má předepsané hodnoty, takže střelec si jenom nastaví vzdálenost 100 metrů. Pokud to nemá, že tam na tom točítku paralaxí jsou jenom risky, střelec si pevně zafixuje zbraň, zamíří si na cíl a touhletou rukou si pomalinku točí paralaxou tak, že při zamíření záměrného obrazce na cíl, záměrný obrazec i cíl nesmí vůči sobě neustále pohybovat. Poznáš to tak, že si zafixuješ zbraň, odděláš hlavu mírně od pažby, koukáš se přes okulár a točíš okem nebo hlavou jemně, ne moc, stačí trochu, po obvodu okuláru a nastavuješ si paralaxu. Pokud tohle to máme udělané, pak je točítko dioptrií, protože každý střelec má jiný způsob zaostření, takže točítkem dioptrií si pomalinku točím tak, abych měl záměrný kříž, pokud možno co neostřejší. Teď můžeš touhletou částí okulárem si nastavit dioptrie tak, aby záměrný kříž viděl co nejostřejší. Pokud máš, zajistíme objímkou, aby se ti dioptrie nepohly. Tak, poslední věc, pokud máte zaměřovač s proměnlivým zvětšením, musíte si sami vyzkoušet, jaké zvětšení vám vyhovuje. Upozorňuji na jednu věc, čím větší zvětšení si dáte, tím víc vidíte svoje vlastní chyby. Jo. Pokud je takovýhle počasí jako dneska, že je ostré slunce, bude větší miráž, větší vlnění nebo tetelení horkého vzduchu před tím cílem, pokud byste dali maximální zvětšení, tak ten cíl bude hodně rozmazán a bude vám v zaměřovači, jak se říká, lítat ze strany na stranu. Proto je výhodnější stáhnout zvětšení na menší hodnotu a střílet s menším nastavením.